Dámy a pánové, naším dalším hostem je Anife Vyskočilová. Anife Vyskočilová byla naposledy v tomhle pořadu asi před 15 lety. Opravdu? Byla to velmi bouřlivá návštěva. Byl tady společně s vámi Bob Klepl, který je od té doby v psychiatrickém léčení. Mimochodem, než začneme, můžu něco jenom říct? Můžete, takže začnete vy, jako tak. Minule. Jo, takže nemusím vůbec stavat. Já totiž jsem slíbila, počkejte mikrofon, abych nešáhla na to. Já totiž jsem slíbila svým kolegům z práce, že ji pozdravím. Takže Jiříka Borovičku zdravím, Pavlíka, Káju, který váří nejlepší guláš. Váš tatínek dneska byl u nás a na Střeleckém ostrově a strašně mu chutnal náš guláš. A taky zdravím Molinku. Jardo, tebe nezdravím, protože vlastně Jarda je můj obchodní partner. Nevyřizujte to dál. Tak to už jsem to řekla. Jo, všechno? Ano, to už jsem řekla. Tak, nebudu to říkat. Já jsem se chtěla zeptat, jak se máte, Anife? Uondaně, jak se říká. Uondaně, no, jste si vylepšila češtinu hodně. To víš, jo, já mám pořád Božko totiž, víš. Já mám ráda takový ty český spisovatele, ty starý, víš, jako například vlastně mám Nezvala, protože on byl takový strašný sprosták, víš, jako, znáš? Jeho. No takhle, já z Nezvala znám skoro všechno, kromě těch sprosťáren, no. Ale vím o nich. Ano, takže vlastně češtinu já pořád miluju, protože vlastně čeština je taková, jak se říká, tolik slov můžeš říct ve češtině. Například my nemáme slovo, my máme miluju tě, že jo, v češtině. No. A pak máš mám tě ráda. Ano. Ale na Balkáně to nemáme. Nemáte, protože když máš někoho rád, nemusíš ho milovat, že jo? Ano, no my taky to umíme rozlišit. No vy to rozlišujete. U nás bývá jedna z nejhorších věcí, když kluk se uchází o holku a ona mu řekne, že ho má ráda jenom. Ano. A jako kamaráda, tak ano. To je na zabití, no. A to znamená, že ho nemiluje. No a to je to, co já říkám, krásnou češtinu máte. Vy máte, mám tě ráda a miluju tě. A u nás to nemáme na Balkáně, my všechno milujeme. I když ho nemiluješ, máš ho jenom ráda, tak mu říkáš, já tě miluju. No, takže vlastně proto říkám, ta čeština jsem si zlepšila, tak jsem uondaná. A uondaná znamená podle mě, že mám hodně práce. Nemám čas na to. Všichni mi říkají, jak to děláte, paní Anife, že takhle vypadáte. Dokonce mi řekli, že jsem fake, prosím tě. Dokonce mi řekli, že jsem fotomontáž, že tyto nohy prej, to je fotomontáž, že si je prej prodlužuju, že prej ta hlava mám úplně jinou. Tak jsem říkal, ty babo Anife, ty se ráno koukáš do zrcadla, seš to vůbec ty nebo ne? Pardon, já se omlouvám. Ne. Neomlouvejte se, Anife, já na vás vždycky s láskou vzpomínám a říkám, když přijde Anife, máte volno, je to jediný host, s kterým máte volno, protože ona to převezme. To tak. Jako řekněte, co potřebujete. Zeptejte se, já nebudu říkat, protože když začnu mluvit, to bude strašně moc špatně. Jo, nebude, ale tak počkejte, ta novinka proti tomu, když jsme se tady viděli naposledy, je, že dneska vy máte kavárnu, že jo? No není dneska, já už to provozuji 10 let. Už 10 let, jo? Už 10 let. A určitě se chcete zeptat, já jsem totiž chtěla přinést panu Krausovi svoji knížku. Aby to bylo jasné. Ne, mluvte. Proč to dělám? Já jsem chtěla mu přinést tu knižku, ale chtěla jsem ji vám jenom ukázat a nedávat ti, protože stejně vím, že dostáváte plno knížek a nikdo to nečte stejně. Máte to ve skladu. Takže, a proto jsem je zapomněla, že jo. Tak tehdy jsem napsala knižku o cestování, o jídle, o kultuře a tak dále. A s těma penězma mohla jsem jít do Pařížské ulice a koupit si kabelišku, že jo. Ale já to neudělala. Já jsem řekla, že budu mít svůj bar, nebo že budu mít svoji kavárnu. A pak jsem přišla, našla jsem takový ty prostory, říkala jsem, to se mi tak strašně líbí, tady bude moje kavárna. A když jsem žádala hygienu o tom, aby mi dali povolení na kadeřnictví, na kosmetiku, na kávu, na snídaní, tak oni řekli, to my nemůžeme vám dávat, tam, kde jsou vlasy, tam nemůže být jídlo. A já říkám, ale já tam budu mít taky ty dětičky a to pískoviště a tak dále. Tak hygiena mi ten papír dala, tak jsem měla krásnou kavárnu v centru Prahy za Kafe Slavie. Pak vlastně přišel COVID, že jo?
Pak jsem byla ve Stodola Herring, to bylo krásný. To byla velká Stodola v Herringu. Jesenice, Kočkanda, Herring, zdravím taky. A tam jsem otevřela taky kavárno, cukrárno. Pak jsem udělala krabičky a lidi chodili na dortičky. A před 3 měsícema jsem potkala tamtoho pána Jardu Kozára. Tam to je můj partner, ale obchodní, ten můj je doma. Ale já jsem celý den s ním spíš, než s tím mým. Takže vlastně jsem přišla k němu fotit. On má totiž... Máme tam Honzika Krause? Nemáme. My máme tam galerii totiž, galerii Jakuba Ludvíka. A tam v té galerii jsou všechny slavné osobnosti. Máme klavír pana Habky, máme pana Habku, pana Karla Gota. Máte pana Habku, jak ho tam máte pana? Na fotce, na velké. Jo, na fotce, já se celý, že tam máte. Tak, ale to je škoda, my musíme ho taky mít, Jardo. No, takže tam je galerie a já přišla k němu fotit do té galerie, že jo? A viděla jsem ten prostor a říkám, to je tak krásně, ale je to takový zavřený, takový trošku zanedbaný. Ne protože to nedělá on, ale protože to nedělal. No, ne, že to nedělal, jako nedělal, ale prostě to nedělal. A on říká, a když myslíš, že jsi dobrá, tak nechceš to dělat se mnou. A hop, hop, hop. A už 3 měsíce mám tam kavárnu a cukrárnu. To je krásný. No a jo, počkejte, víte co, a dortiky tam dělám. Každý den peču štrudly, to jsou moje z lásku pečené štrudly. Pak mám pusinku za 10 korun. A pak vlastně tam, počkejte, kameraman říkal, že takhle má sedět, abych byla lepší. Čaká. A pak mám dortiky. A ty dortiky se jmenují podle nálady. To znamená, že čistá. Čistá láska mám tam, nebo mám tajemství mé duše, nebo mám poskvrněnou lásku dort, ten jede na dračku. Jo. Ano. Ten je vlastně čistá láska, ale do toho hodíš jenom čokoládu a už je poskvrnění. Jo, ty takhle, jo, jo. No, takže tak. A počkejte, ale zeptáte se mě na něco? Teď jsem celou dobu přemýšlel, na co bych se tak zeptal. Třeba, ptal jste se, jak se mám, řekla jsem mu Onda. Neřekla jste to jako podrobně, děkuju. A tak máte nějakou představu, na co byste chtěla, abych se zeptal? Nemám představu. Mě by zajímal teda ten poslední partner samozřejmě. Tak já mimochodem nechci mluvit o svým partnerovi, protože vlastně to je takový soukromý a už 6 let krásně vlastně zapírám svého partnera před novinářema, protože vlastně proč mám mluvit o svým soukromí? Ne, to koho chápu. To zajímá, že jo? Jediná věc je to, že je to Němec, každý o tom ví, jsem spokojená, ale vlastně ve skutečnosti... A on je Němec, vy spolu mluvíte německy? Ne, nemluvíme německy, my mluvíme česky. Jo? Česky nebo anglicky, a protože to je vlastně... Němec, který umí česky? Ano, já ho naučila. Jo, naučila. Hej! Ono vlastně s váma nejde neumět česky. Ne, ale on to mluví blbě, protože on mi říká, Aniku, umírala si stůl? Já říkám, že jsem ho neumírala, ale utírat ho budu. Protože umírala, utírala. Nebo lízala si kytky, nelízala, ale budu ho zalívat. Víš jako? Jo, to je takový moderní ano, to já bych chtěla napsat knihu jakoby přeřeky cizincu, že jo? Jo. No a tak s tím už jste dlouho? S ním jsem dlouho, ale o ní nechci mluvit, protože on není tak zajímavý. On je pořád v práci, já jsem taky v práci, večer se vidím, já jsem celou tu dobu s Jardou. Čili... A on to ví, on je doma a on ví, že jste celý dny s Jardou. Ano, no. Dokonce nám chodí občas do práce na náš trudel, že jo? Jo. No, ano, já jsem s ním spokojená, protože vlastně to je člověk, který, když se pohádáme například se svým partnerem, tak to je takový, že vlastně, já jsem tak strašně naštvaná na něho a říkám, a on se otočí a řekne, můžeš to říct ještě jedno, já jsem to nerozuměl? A v tu chvíli člověk už vybuchne. Rozumíš tomu? No to tak... si u vás umím představit, že vybuchnete. No jenom, že vlastně tím věkem já už nejsem taková ta Anife, která jsem byla takový, když je člověk mladý, tak se říká, že je takový blbej, nereší nic věcí a tak dále. Ale teďka jsem už taková stará, tak nebudeme říkat chytrá, starožitnost. Taková starožitnost je hezká věc mimochodem. Ano. Takže už když jsem starší a mám tu vnučku, tak chceš ti vnučce prostě ukázat, že má tu babičku, hodnoty, priority mého života už vlastně jsou úplně někde jinde. Ne. Fakt jako, já už nereším nikoho. Kdo píše o mně něco, tak ať si to píše, to je jeho problém, jestli mu to pomůže k tomu, aby si koupil tu, ten rohlík s tu šunku, aby se jedl ten novinář, tak ať si to napíše. Jo. A lidi, když tomu věříte, věřte tomu, mně to je úplně jedno, neplatíte mi ani plyn, ani elektřiku. Musím chodit k Jardovi do práce na Střelecký ostrov, abych se na to vydělala. Víš, to bylo dojemný i takový. Jo, tak to...
To ale... vůbec v tom životě takové dojemné. A hrajete divadlo ještě? No to, s Ivánkem dělali jsme teďka besedu u nás. Mimochodem bych chtěla taky vás pozvat, protože máme tam divadlo Gotika a máme krásné, krásné místo na besedě. A s Ivánkem, myslíte, s Ivánkem vyskočila? Ano. Ano. Víte co, my jsme se s Ivánkem totiž rozváděli, jsme se úplně v klidu. To bylo tehdy před tucha, jak jsem byla u vás, pamatujete si? No. Jak se říkali s Ivánkem a já jsem si myslela, že mi umře u mě, že zůstanu u něho, že na sklonku, jak víš, jako... Jo, jo, jo. A tehdy jsem si to takhle myslela, že to bude na celý život. Bum, práska, za rok jsme se rozvedli, člověče. Jenomže my jsme se rozvedli dobře. A bum, prásk, kdo to zavinil? Hele, já si myslím, že... Ale teď je úplně vážně, no, vážně. Vážně, nechte to. V té době, my když jsme se rozváděli, tak vlastně ten rozvod spíš to Anife hihikiri ditini spíš přišel z té strany. To budu dělat taky, Anife hihikiri ditini. Abych nahodila tu... Nahodila, no, no, no. Nahodila jsem to. V té době, kdy jsme se s Ivánkem rozváděli, to bylo tak, že vlastně my jsme se ani nechtěli rozvádět, ale on přišel doma a říká, Nanino, co jsi řekla v těch novinách? Ivánku, já jsem to neřekla. A já, Ivánku, co jsi řekla v těch novinách? Já jsem to neřekla, Nanino. Takže vlastně takový to dohadování... Z toho to vzniklo? Z toho to vzniklo, že my už potom jsme se... My jsme se s Ivánkem nikdy nehádali, hele, my když jsme se hádali, on hodil takhle, ta rilíř, dal mi 50 korun a řekl, jdi to koupit. A pak jsme byli zase v pořádku. Ale tohle to bylo už hustý, když vlastně do nějakého vztahu vlezou cizí lidi, co no. zůstanou dva, tak to vždycky se to podělá. Takže náš rozvod nebyl takový, jak psali oni v novinách, že se nenávidíme a zabijeme a něco. Ne, 7 minut trval, 7 minut. A večer jsme šli doma a Ivánek může to potvrdit, co bylo, že? Když se dva lidi nenávidí, přece to nedělej, že jo? Tak... Pardon. No. To bylo po rozvodu. Teď jsem se chtěl zeptat, no, tak máte rodinu ještě v Bulharsku a v Turecku, ne? Já mám všude po světě. Já jsem no dobře, ne, já myslel jako přímou rodinu. Takovou. Přímou rodinu, ano. Přímou jako pokrevní. Pokrev. Ano, pokrevní rodinu mám, jak v Turecku, tak v Bulharsku, ale nejvíce v Německu. A dobře, a teďko ještě vy mluvíte bulharsky nebo turecky? Hele, já mluvím několika řeči, ale můžu to říct, že vlastně všechny několika řeči mluvím stejné blbě česky. Jak mluvím česky blbě, takhle mluvím všechny řeči. Jo. A pro mě to není problém, abych se domluvila anglicky. Vždycky, když přijdu moje zákazníky, to je prosím vás nějaký fráze. Když půjdeš do Indie, naučíš se například, co je chleba, co je voda, chci, nechci. No a pomalu, pomalu nabaluješ slovičko, slovičko, slovičko a budeš za měsíc mluvit indicky. Za 3 měsíce to zapomeneš. Jdeš do Itálie i volej, nevolej, a tak se naučíš tak italsky na chvilku a tak zase to zapomeneš. Takže já mluvím několika řeči, ale já bych řekla spíš, že nemluvím tyto řeči. Víš, domluvím se všude. Pane Kraus, vy jste nějaký smutná. Ne, já jsem... Já jsem celou dobu přemýšlel, proč takových hostů není víc. Proč? No to je flákárna, jakou jsem tu ještě nezažil. Ne, opravdu. To je flákárna úplně jako, že se flákáte, protože nemůžete moderovat. Ne, nemůžu, no nemusím. No ne... To říkáte. Ale to tak bylo, když jste tu byla poprvé. Jo. Já totiž celou tu dobu, lidi, myslím si, jak jsem strašně zpomalila, že můj život je zpomalený. Máte poprvé, pocit, jo? Ano, já ten pocit mám. Jako fakt, jako moje priority jsou úplně něco už jiného. Jo. Předtím jsem byla taková, že někdo něco takhle, a nerešiš to. Dneska to je takový, je mi to jedno. Jsem taková klidnější, myslím. Jo, jo, to jo, to jste. Že jo? Jo. No tak to si myslím, že to je dobře. Takhle by měli být všichni lidi. Já ráno, když se probudím, tak vůbec nepřemýšlím nad tím, jaký to bude den. Vždycky říkám, Somálsko nemají co žrát, že jo? Tam se řežu, zabíjejí a já jdu na Střelecký ostrov, mám pohodu. Tak jsem veselá, žiju prostě. Tak jo, já to a já jsem koukal, že i na YouTube tam jste zase dávala takový svoje názory na to, co... Jak zacházet s mužem, že jo? To mě zaujalo taky. Víte co, já jsem přemýšlela o tom, že bych napsala nějakou takovou tu knižku, ale pak potom bych vypadala jako lehká děva, že strašně moc chlapů jsem měla, přitom jsem jo, to neměla. Jo, vy jste měla strašně moc chlapů? Ne, neměla jsem, no, to je přesně ono. Když jsem to vyprávěla svojí kamarádce, tak mi řekla, že jsem monachyně. Víte, co je monachyně? Monachyně, nevím. Monachyně je ta, co v kostele, co ta v černém, jak Bourec Morušovi, jak jsou oblečeni. Monachyně. Aha, monachyně. No, taková, že jsem, taková... že slušná. Že jo. Neměla jsem moc. Ale vím, jaký jsou chlapi například na Balkáně, jaký jsou Evropani, jaký jsou to Němce. Ne, vy tam vysvětlujete v tom videu, že nemá cenu toho chlapa držet doma. No ano, prosím vás, proč?
Když toho chlapa, když pustíte venku, tak ten stejně, když se, hele, když doma bude mít dobré jídlo, budete dělat to, co děláte, to znamená, víte, co myslím, aby byl spokojený ten chlap, a budete ho pouštět, tak se vždycky vám vrátí doma. Takže proč toho chlapa držet jako pejsek? Pust ho, strom tady crnk, strom tam crnk a vrátí se do pelíšku. Dáte mu vodičku. Anita Vyskočilová. Anife, a? Tady pití,